Pane Trpišovský, asi nejlepší jarní slavistický výkon stačil pouze na bod v derby. Můžu říct, že pouze na bod? Asi určitě, souhlasím s tím, tak výkon to byl jednoznačně nejlepší. Já si myslím, že dneska jsme byli lepším týmem, dali jsme do toho všechno, ale bohužel to chování v tom pokoteném území nebo ty šance, které jsme měli, nás připravili dneska o vítězství, protože to byla určitě škoda, že výkon, za ten výkon si to kluci určitě zasloužili. Kde vidíte tu největší příčinu u té inkasované branky, kterou dal Benjamin Tetech? No, vím, že tady zůstal Bořa u mě a objevil se tam Tetech, který ho asi stopeři vystavili do offsidu. Nevím, ona nějaký bylo pyro, já jsem neviděl na druhou stranu, tam byla asi ztráta míče a Tetech prostě nemůže jít do tohoto náběhu, tam je ta primární chyba. Vsadil jste na takové zkušené jádro z podzimu, asi se to ten krok určitě vydařil. Našel jste tedy ideální složení základní sestavy? Doufejme, my v tomhle složení potřebujeme hrát. Z různých důvodů jsme ty tři kola k tomu nemohli sáhnout, ale tohle je taková sestava, kterou jsme chtěli mít před začátkem sezóny. Jsou to všechno zkušený kluci, když tam jsou mladí hráči, ale kteří jsou tady vlastně delší dobu a ty mladí hráče chceme postupně potom zařazovat, takže myslím si, že dneska vlastně všichni, tak jak jsem říkal třeba na Slovácku, že nezahrál žádný hráč kromě Stanče a třeba dobře, tak dneska si naopak myslím, že nikdo nezahrál špatně z těch, včetně těch střídajících hráčů, takže my potřebujeme tuhle mentalitu hlavně. Jsme se vrátili k té mentalitě, která nás dobila a tam vidím největší rozdíl v tomhle a těma předchozíma třema utkáníma. V závěru jste šli logicky do risku, věřili jste, že ta branka musí přijít? Tak vzhledem k tomu, jak ten zápas probíhal, tak ano, my jsme už chtěli střídat vlastně těsně, to nebyla reakce na ten gól, ale chtěli jsme, ty hráči byli vlastně připravení a zrovna od toho jsme dostali branku, protože jsme cítili, že jsme měli víc šancí v tom zápase. Vys Petr Ševčík, který trefil branku a Heča tam chytil dva góly, Bořa měl dobrou pozici, těch šancí bylo hodně, takže věřili jsme kor v domácím prostředí, že tu branku můžeme dát. Díky za rozhovor. Díky, naschle.